Ahoj, pojď se vás, doktor Z, s dalším dílem z Stellaris a za nového DLC Aquatic Species. Já jsem si všiml ještě teďka, než jsem zapl nahrávat, nebo vzpomněl jsem si, jednak Honza mi do komentářů minule psal, jestli náhodou nemám, jestli by náhodou nepomohlo s tím menším množstvím Aloysů, co získávám, jestli by nepomohlo dát militarizovanou ekonomii, tak to máme v podstatě od začátku, myslím, že jsme jednou na streamu řešili, abych to přepl na něco jiného, protože to bylo zbytečný tehdy, ale to máme, ale co jsem si všiml, že tady je, kde to bylo, tady je Leader Enhancement, my jsme vyzkoumali technologie, které vlastně zlepšují naše vládce, vůdce, takže umožňují dosáhnout vyšších levelů, protože jako v základu myslím, že ten vůdce, jako lídr, jako admirál, generál, guvernér a tak dále, vědec, může dosáhnout úrovně 5, ale jde to vyhnat až na úroveň 10. Což je, myslím, že maximum. Takže tady není aktivní tohle. Já myslím, že se to aktivuje automaticky, když to doskoumáme, ale ono ne. Takže my to aktivujeme. Jinak jim to prodlouží život a jinak jim to zvedne level. Ale budou dražší, no. Jsou jenom dražší, nepíšou nic o údržbě, tak to je docela dobrý. My si projdeme asi ještě v rychlosti planety a habitaty, jak to tam vypadá. Nevím, jestli tohle můžu zvětšovat. Nemůžu, OK. Takže si to projdeme. V rychlosti uvidíme, kde máme nějaký volný místa a kde můžeme ještě něco stavět. Tady jsou volné pracovní místa, to je dobrý. Tady můžeme postavit ještě jednu budovu a já úplně nevím, co tady prdneme. Možná ministerstvo produkce nebo výzkumný komplex. My tu máme výzkum 75. To není špatný docela, co? Kdybych tady dal výzkumný komplex, kolik máme výzkum? 1000, no, teď, a teď ty otázka je to, nebo 3000, je to 3000 jako blíž k 3000, nebo blíž k 4000, nebo kolik, jo? To jak už to tam jde rozopisovat, takový škoda. A galaktický trh tady můžeme taky dát, citadelu víry, to, pak mám to odemknout tyhle ty special budovy, jako tohle to zvedá Technician Artisan Output, kolik jich tady máme? 8. To jako není špatný asi. Co? Já mám na ministerstvo produkce. Tak dál. Tady máme uzamknutou budovu, což je pěkně na prd. Můžu to rozšířit tu planetu? Nemůžu, to už jsem udělal. OK, takže musíme změnit... No nic, počkej, uděláme tohle z toho. Možná nám to, ne, ono nám to nepřidá Dystrik, ono nám to přidá jenom nezvýší to množství distriktu, ale přidá to typ distriktu třeba. No tak nic, tak tohle to replaceneme bohužel na City District. Jídlo jsme teďka na tom špatně, takže tohle z toho. Ne, to jsem nechtěl zavřít. Stonewall, tak. Ocean. Je zajímavý, že u tohohle přepínání vás to jede postupně prvé po planetách a přeskakuje to habitaty a až pak to vede habitaty, zajímavý. Kolik máme těch strategických surovin? Tady bychom mohli něco dát. Je tady 90. Hele, dáme tady ten Galactic Stock Exchange, to ještě nemám. Tak, a teď jedeme habitaty. To je zvláštní, jak to funguje. No a přitom tady tyhle planety to nevezme. Ha, OK, jede zvláštní to přepínání. Možná podle toho, jak jsme to zabrali? Podle stáří? Je to možný? Nevím. 6 volných míst, OK. 3 volné místa, až kam. 2 volné místa, ale nemáme tu housing. Tak pojďme udělat habitat. Obytnej. 19 a 3. Ty krásu, tady jsou ještě 3 zavřený ty. Můžeme to odblokovat tady něco, tady můžeme odblokovat nějaký věci, tak to odblokujeme. Jenom tak jako lehce a... Pom, co tady můžeme dělat, co tady je za volný místa? Angler. No právě angleři mi tady chybějí na jídlo, že jo. Bych je mohl tady zadat, aby tady byli. A to by bylo dobrý, tak. Mi se srovná jídlo trošku. A my tu nemáme food processing facilities. Ne hydroponický farmy, ne. Je to food processing. Ne, máme to. OK, tak nic. Food processing center máme. Stronghold tu nemáme. Tak ho tam dáme.
A nemáme tady ani výzkumnou laborku do prkýnka a tohle musíme postavit, protože potřebujeme domknout tyhle budovy. Tak dál. Orbitální habitat, výbor, delně. No, já bych ho chtěl rozšířit, ale já potřebuji veškerý alois na flotily, takže to je smůla tady. Tady zatím asi nic nebudeme řešit, tady nebudeme nic řešit, nic. Tak, a jsme zpátky. Dobrá, tak to bylo vyřešeno. To bylo rychlejší, než jsem čekal, a i tak to bylo pomalé. Tak, co se stalo v galaxii naší krásný střediskový? Tak, my jsme zabrali tohle, to jsme měli možná už... Teď já už nevím, to... Ne, ještě mě to přepínat takhle. Teď já už nevím, co jsme měli zabráno a co jsme neměli zabráno. Už jako deal. To se tím necháme být asi. My teďka v podstatě, co děláme, je, že hledáme kotvy. Hledáme kotvy... Tady možná nikdo nebude. Já si nejsem jistý, jestli tady někdo je. Tady to ukazuje 84 000 flotilů a my máme 64. To je docela nebezpečné, abych tam potřeboval někoho poslat. To otestovat. Yikes. Jak bychom to udělali? Máme tady konstrukční loď. Ta by mohla zajet sem. A to by mi absolutně nepomohlo. Máme konstrukční loď zde. Konstrukční loď by mohla zajet sem a pak skočit nějak takhle. OK, tuhle flotilu tady necháme. My v současnosti hledáme kotvy. Tady, Unbidden. Anchors. Aktivní kotvy. Aktivní kotvy to jsou v podstatě stanice. Tady neuvidíme stanice žádný, protože nemáme senzory nikde do prčic. Ach jo, někde nějaký tady třeba bychom, jo, to dělá určitě i ta bouřka, že to nevidíme. Ona totiž rádí v celé galaxii bouřka a my nevidíme, co je v galaxiích. Dobrá, to jsou stanice, které jsou v těch Unbidden soustavách. Normální stanice má asi 19,6 sílu, 19,6 tisíc. To se samozřejmě odlišuje od obtížnosti, jak to máte nastavený, ale tady standardně v té leře. Ty kotvy, to jsou v podstatě stanice, ale jsou větší. Mají sílu zhruba nějakých 76 nebo něco takového. Takže to je rozhodně něco, s čím je potřeba počítat. A já potřebuju, kde mám ty flotily? Mě skočili sem. Dobrá, takže... Tady bohužel admirálu Bodemel Kartovi vezmeme tyhle lodě. A... Jo, jenže ono to tam nechalo tebe. OK, Jestrovi. Jo, to je zase takový divný bug. Oni teďka vypadají jako, že oba slouží na stejný flotile. Oba slouží na stejný flotile, když se takhle spojíme. Akorát tady je zobrazený jenom ten jeden, to je zvláštní. OK, nevadí. Takhle uděláme, on technicky za to ten Jester tam není, ale vizuálně to tam je. Protože mi zmasakrovali trošku flotily dvě zase, parchanti, takže se tam musíme dostat a musíme vybudovat nový lodě, no, hodně lodí. A já to nemám alois, to je právě docela problém. Výzkum dokončen. Jasně, defense platform, Starcraft, tak a tady pojďme, a tady se staví ministerstvo produkce, takže to je v pohodě, dobrá, co my teďka vlastně děláme je, že vytváříme blokádu, tady se nám tvoří, v téhle soustavě se nám tvoří ty Unbidden flotily a proudí dál. A my v podstatě jsme to tady zabrali a vytvořili blokádu, takže tady máme flotilu, která, nebo flotily, který to blokujou, jejich jako jakýkoliv další nějaký průchod dál. A doufáme, že vlastně se zbytkem Unbidden v galaxii si poradí tady naši spojenci, či ostatní, členové této galaxie, obyvatelé, což se víceméně děje, ale pomalu. Jo, teď na mě útočí tady, takže tady schytají trošku. I přestaň
zdrhat, nemusí zdrhat. Tady zničíme tuhle flotilu. Ta bouře, ona způsobuje snížení podprostorového pohonu o 50% a ještě ruší štíty, no. Tak, což by za normální okolností bylo asi super proti Unbidden, protože oni mají štíty silný, ale my máme zbraně, které absolutně ignorují štíty, takže pro nás je to naprosto... Pro nás je to tak nějak jako, řekněme, k ničemu. Konečně! Bouřka zmizela, tak, masakrujte. Výborně. Roztavil. Ani nás nepoškodili. Ale pozor, tady jsou další dvě a to je velká, 114, ajajaj. Takže se vraťte se sem a sem. Děkuju, abychom čelili čelem. Přece budeme čelit, že? Čeho máme spousta? Spotřebního zboží, to je klasika. Tak, jo, dobrý, tady vidíme, že tady nikdo není, super. Tady v té části už by měly být, to jsou jenom améby, tohle to nikdo není, jasně, super. Takže tahle flotila může opustit, já jsem sem ani nemohl, protože tady jsou tykaní, šmůla. Kudy tudy pojedeme? Já nemůžu ani sem, protože tady jsou taky tykaní, já jsem tady uvězněn, fuck. My musíme skočit někam, no. Že to je pitomý, protože nemůžeme skočit sem, tady nedosáhneme, okej, kam skočíme? Tady jsou další Unbidden, teď už bychom měli vidět všechny ty kotvy, ne? Tady je kotva, aha, výborně, sem musíme. Je tady něco poblíž? Nějaká červí díra, brána, hvězdná, Chapa Eye. Já jsem zvrblej, koukám zase na hvězdnou bránu od začátku. Už jsem už ve čtvrtý sérii, tyjo. Okej, se tam nedostaneme nějak asi rychle. Tady je červí díra. Vždycky jaký bludiště, tyjo. Pitomí. Ale něco tam pluje teďka, tady jsou velký flotily nějaký. Ty by to mohli zničit, teoreticky tady je velká flotila, okej, nic moc. Tohle vede k tykanům, no. Tyjo, tykaní zabrali červí díry. Tři červí díry zabrali, tak to jsou šmejdi normálně. Můžeme... Já nemám přístup ke krolům? Já nemám přístup ani k sildorům? Nebo to jsou kobariáni? Kobariáni. Ty vole, tak jak to máme ničit? Ani k sildorům nemáme přístup. Počkej, to je jako fakt, máme zavřený hranice se sildorama? Sildor... No nemáme. Jo, aha, no protože já tam nemůžu přímo odsaď. Jasně, okej, chápu, dobrý. Tak jenom si to zkontroluji, jestli s někým opravdu nemáme zavřený hranice. Kde jsou Krolo, tady Krol, Sildor a Kobarián. Nikdo, s nikým nemáme zavřený hranice. Všichni nás mají rádi, tyjo. To je snad poprvé... Ale kudy skočíme, sakra. Tak skočíme sem. A poplujeme... Ono to bude chvilku trvat, než se to znovu nabije, tak poplujeme... Já to nemůžu zadat do prčic, dokud tam neskočíme. Okej, nevadí. Dělej, skoč. Tak. A poplujeme třeba... sem. Ono se to mezi tím nabije, zase ten pohon. Dobrá. Jo, tady mimochodem sildořani mají trošku problém, protože jim se zbouřili stroje. Takže aktuálně masakrujou stroje. Tak, pojďme dobít tohle. S touhle naší flotilou. Tykaní tady 167 tisíc. To je šílený ty jejich flotily. To nevím, jak bychom to porazili. Hlavně, když se podíváme na vítězství, který nastane za 57 let, myslím, že tak tykaní jsou první, kobriáni druzí a my jsme už konečně třetí, ale i tak ztrácíme furt. Na body to asi nevyhraju tohle z toho sakryš, tykaní zatím, já budu pak muset vyhlásit tykanům válku. Výborně, Sentry Array. Jsme dostavili. Tak, 10 000 potřebuji, abychom pokračovali. To je vtipné od vás, teda pěkně. Tady stavíme taky další lodě. Stavte další lodě. Kolik tady máme lodí? 6 bitevních lodí. Já nemám ekonomický síly na... Já nemám ekonomickou sílu na to, abych chrlil ty lodě, to je problém.
Ekonomicky jsme na tom slabě. Tady máme jednu velkou flotilu, která teda hlídá hlavní bránu, aby nám tady nikdo neproklouzl. Jsou piráti dobrý. Ale jinak... kolik dní ještě? 50 dní. No tak to stačí sem dojet, to možná ani nestihnete. Ach jo, hele, dva specialisti jsou tady volný, tyjo, teď kam přestěhujeme, počkej, kde máme volný, kde potřebujeme specialisty, tady, no ježišmarja, kde to bylo, Stormwall 2, že jo. Bum, a bum, paráda, se mi to líbí. A tady máme jednoho dělníka, ten se bude hodit na téhle nové planetě. A tady potřebujeme, tady nemáme housing. Kecej. Tak jo, tady oni zatím se zdržej, dokud jim to nespawne další flotily, tak to zatím udržíme. Jako já bych tam mohl zaútočit, no, asi. Asi bychom mohli. Abychom udržovali ty jejich flotily v menším množství, aby se nezvětšovaly. Máme štěstí, že oni nevyužívají vůbec skokový pohony, jump drive a takovéhle věci. Já nevím, jestli třeba na větších obtížnostech, jestli to tam využívají, tyhle věci. Ale... už můžeme? Už můžeme. Ale teďka ne, no, což je dobré. Pro nás. Tak, volí se koncil, to máme největší diplomatickou tíhu, tak to je v pohodě, to budeme součástí. Tyhle dvě flotily smažeme. Dobrá, jak to proběhlo? Přišli jsme o jednu eskortu, což je Fallen Empire. Myšáček nám získal. Spravedlivý. Myšáček získal titul Spravedlivý, což znamená, že potírá kriminalitu. Tak. Jediný, co vlastně je jako... Je dobrý, že ostatní řeší teďka to Unbidden, zvlášť teda Tykani, to řeší hodně, to Fallen Empire. Problém je ale, že vlastně díky tomu oni jsou čím dál tím silnější, takže... to je trošku... je trošku problematické, no. Tady tenhle systém teda nezískáme, bohužel, 33-30, to je krásný. To je parádní soustava. Pojďme asi... tady zůstaneme zatím. Ten Regis se vrátíme. Co tady je za flotilu? Kobariánská flotila. Ježíš, máme energy kredity. Já si koupím nějaký Alois asi. To utrácím za to teďka, protože potřebujeme lodě, no. Tady můžeme až 3 postavit naraz. Ještě můžeme jednu. Tak, dobrá. Tady na Seifarusu. Máme volnou populaci, já bych měl ještě postavit nějaký stanice, ale to počkáme, uvidíme, kolik jich budu potřebovat. Robota pošleme... sem. Tak, byla zvolena, no, byl zvolen nový koncil, my jsme tam Kroll a Kobarian, okay. Už mi přestali chodit nabídky na federaci teďka. OK. My se musíme vrátit úplně. OK, dobrá. O čem se hlasuje, že to má tak nepodporu? Menší výzkumné sankce, OK. Jo, dobrá. Rezoluce. Tak, my jsme... Tohle co jsem chtěl. Nominovat Custodiany, nás, Stormriderské impérium. To nominujeme. Potom by se mělo hlasovat relativně brzo. Ano, koncil
Dobrá, já můžu dát emergency measure, jakmile se dohlasuje tohle, ale ono to... Jo, ono to bude trvat dlouho, jaj, okej. Okay. To se z nás stanou v podstatě jako ochránci galaxie. Bude nám svěřena role ochránců galaktických a ono má nějaký pocit, že z tohohle, já jsem to dělal jenom jednou zatím a úplně si nepamatuju, jak to tam je, ale jde se pak stát vlastně císařem galaktickým. To už mám, ten achievement. To zase takový jako problém není. Spíš, že... Ha? Tomáš je tak silný, jo. Juhu, to je silná flotila. Spíš, že bych... Tam jsou ještě další nějaké achievementy s tím spojený, tak uvidíme, jestli to půjde. Hlavně by bylo dobrý se spojit takhle proti těm tykanům. To by asi chtělo, protože oni jsou fakt moc silní. Takže takhle, ten Seifaru z toho robota... Tady máme spousta volného místa, ne? Yes. Počkej, tam je Soldier. Jo, ale klerkové tam jsou, okej. Okay. Tam pošleme dalšího robota. Tak, co tahle loď? Ta už je tady připravena, to zničíme další kotvu, jen musíme počkat, až bude... Co? Je... To jsou ty roboti, co si zbouřili Sildořadům, postavili megastrukturu, wow. Co postavili? Science Nexus, okej. Okay. Dobrá, testament k jejich schopnostem a inteligencímu životu. Sildor je velký, ale oni mají silný flotily docela. I když tady se bojuje. Tady je velká bitva, Sildořani proti mecha. Co mají za lodě? Mají lidský lodě nějaký, okej. Okay. Můžeme aktivovat flotilu Fallen Empire. Schválně si vyhrajou Sildořani anebo mecha. Obludy. My nevidíme ani, co mají za zbraně, no bohužel. Sildořani vyhráli. Mecha obludy se stáhli. Tak, ty se zastavili pro jistotu, protože se bojej. Kolik máme těch kotev ještě? Ještě tři. A tohle to by měla být jedna z nich. 50 dní dokonce ještě, tak jo, vydržíme. Já bych to zničil asi teďka, ale nechci zbytečně. Nechci zbytečně ty naše lodi nějakým způsobem ohrožovat. Pošleme to, co máme už vyrobeno. A nakoupíme další Alois asi. Je pěkně drahý, ty bláho. Okej. Okay. Prodáme spotřební zboží. Co máme spousta? Krystalů máme hodně. Můžeme prodat trošku. Nám vypršely, jo, vypršely nám ty senzorové dohody obchodní. Hele, oni to dobývají zpátky, Sildořani. Zajímavé. Tak, teď myslím, že už je čas, ano, pojďme to zničit, to bude další kotva, budou zbývat jenom dvě. Dobrá. Chtěl by to začít taky stavět ty habitaty nějaký ještě. A brány musíme stavět, jo. Pojďme stavět asi brány. Chci stavět bránu ve svém domovském systému, jo. Mně to přijde jako strašná sebevražda. Ale oni by museli dobít ten domovský systém prvé, aby to mohli používat, ne? Zase na druhou stranu. Postavíme brány zatím v rámci svého vlastního systému, svý vlastní říše. Postavíme ji tady na konec, abychom se mohli přesouvat třeba. Abychom se mohli přesouvat... v rámci vlastní říše rychleji, když bude potřeba. Tak, tady máme zase nějakýho, co to je, Stormrider, výborně. Uh,
to můžeme dát sem třeba. Tak. Research complete. Kobariani mají Juggernauta, jo. Což bychom taky měli asi postavit, jo, Juggernauta. Leader lifespan. Co se tady děje, další? Jej, normálně mi došlo místo na disku během nahrávání téhle epizody. Ha, tak teď nevím, jak to bude dlouhý. Počkejte, jak je to dlouhý, co jsem teďka nahrál. 25 minut, ok, tak máme ještě nějakých, řekněme, 5-10 minut max. Jo. Mě vylepšovat i nějaký tyhle stanice ještě. Chceme zabírat dál území? Tohle není prozkoumané. To je zajímavý, ten po dlouhé době neprozkoumaná soustava, dej to sem. Ježišmarja, edikty mi vypršely. Ne, ambice, oh no. Power to will. Scientific Revolution, co tam bylo? Omnius Acquisition, to jsou ty minerály, to mě ani tak asi netrápí a to jsou edikty všechno tohle. Ok, takže armor, energy weapon, senzory nepotřebujeme asi, shield boost a fuel, tak. A je ono. To je on, čau. Dobrá. Tak jo. No, my nemáme alloys, ok, tak nic. Nemůžu stavit další bránu. Padadadadí. A Shroud je dostupný. No, se Shroudem se teďka spojila další nový event, který může znamenat taky pěkný bordel v galaxii a já zatím asi na to dlabu za Shrouda. Já potřebuji řešit tohle. To může znamenat taky konec celý galaxie. Takže jo, to jsme zničili. To jsme zničili, výborně, dráček to trošku schytal, ale jinak dobrý. No tak pojďme dál, tady teda nevidíme, co kde je. To by bylo dobrý, abychom to viděli. To nevidíme proč, kvůli Sildořanům, že nemáme. To jsou kobariální, protože tady je bordel v téhle části světa. My to budeme muset normálně asi vyčistit postupně, že jo, nebo já nevím. Tak pojďte sem. Dobrá. Myslíte, to by mi asi nebyli ochotní přenechat tuhle soustavu, ty si tak říkám. Trade deal, transfer systém, jak se to jmenuje? Jo, to nechtějí. Minus 1000 to nechtějí. Je takový pokus, jestli by náhodou nechtěli, ale nechtějí. Dobrá, co tady máme všechno za flotily? Bum bum, to jsou nový lodě. 144 síla, no nic moc. Tam přiřadíme toho, no, to má admirál zase. Dobrá, potřebujeme další lodě, když my nemáme. Já bych to mohl dělat přes ten fleet manager, ale to je naprv teďka v momentě, kdy já nemám vůbec alloys, to je šílený. Tady nemáme ani stronghold. Pojď sem se strongholdem, tady máme research institute, ale chybí tady ministerstvo produkce. We grow ever stronger. No, tady chybí furt ještě spoustu. Oh, vyzraky, tam je taky spoura strojů. Tady. Jeez. A tady, ne, tady ne. Tady, tohle z toho. Holy moly. Jsou oni. OK, jasně, ambasádu, proč ne? Klidně, hoši. Není problém. Vypadáte jako podvodní roboti. Vy to tady čistěji normálně jako bariáni. T
to je strašně daleko, tam nemůžu zabrat. Tam bych nemohl zabrat to soustavu. To je strašně daleko, to by stálo spoustu influence. Přemýšlím, že bych to tam zabral, ale asi ne. Oh. Nabídli asociační status do federace Mitroňaní těm mechazurům, co zautočili na Sildorskou říši, ale to pozdě, protože teď už je začínají masakrovat, takže smula. Dobrá, no, to vypadá docela hezky takhle. To se mi líbí. Jaj, tam je nezaměstnaný. OK, koho tam strčíme? Jídlo se samozřejmě tady hodí a samozřejmě tohle se tady hodí. Dobrý. Tak, research complete. To víš, jo, droidy, no, to můžu vyzkoumat, ale já ti na to, víš co? To ti na to. Takže takhle, ježiš, pozor, tady oni to dobývají. Kobariáni tam vyslali mega flotilu. Počkej, tyhle, jak to, že jsou tak silní kobariáni. Jak jsou silní? Ekvivalent se vším. Holy moly. OK. Tak jo, musíme to tam jít zabrat, ale... To není prozkoumaný. Když já dobiju soustavu po Unbidden, tak je automaticky prozkoumaná. Když jí dobije někdo jiný, tak není. Co to je za kravinu? To je divný. No, dál se rozšiřovat nebudeme, asi zůstaneme tady. Zůstaneme tady a... Čeká nás poslední to? Poslední... Pričic, vždycky jdu sem. Dvě kotvy, poslední. Já tam nevidím ani, když jsou tam kobariáni, jo. Okay, no, my nemáme dohodu žádnou. Oh, oni jsou pryč. Oh. Sebani mají 46 000 flotů. Tak to jo. To se říká úklidové práce tady. Koumej dál, i kdyby na tebe tam útočili. Tady potřebujeme... dáme tady trade hub, tady založíme normálně nějaký... Tady budeme obchodovat. A encourage samozřejmě a offer... uvidíme. Tak... Tohle potřebujeme, to se upgradeuje, super. Jo, a potřebujeme další lodě, tady máme asi nejvýkonnější loděnice, i když stejně můžu postavit jenom tři. Postavíme tady. Recycling kampaň a tohle education. Takže to znovu, kde to je, tady to je. Jsme zničili. A pojedeme dál. Ten dráček to schytává, on je moc rychlej v té flotile oproti ostatním těm lodím, takže on jde napřed a dostává trošku do tlamy. Dobrá, tak jo, tohle zatím funguje krásně. My uvidíme, kam nás tahle sranda dovede, protože to není jen tak, musíme začít budovat obranné pozice taky. Protože za chvilku se rozpoutá určitě další válka. Jestli je třeba se připravovat na další válku, že jo? Není dobré usnout na vavřínech, že jsme porazili jednu krizi. Další krize může se velmi rychle zase objevit. Ne, ten dráček to schytal pěkně. A některé bitevní lodi to schytali. Jaj. Okay. Možná jsem přišel o bitevní loď.
A, to byla kotva. A, proto to bylo silnější, OK. Ne, pryčit. Vždycky jdu do kontaktu. Tady. Poslední kotva zbývá. Kurňa, poslední kotva zbývá. Jo, vidíte to? My, když dobijeme soustavu, tak je automaticky prozkoumaná. Takže já nemůžu využít průzkum té soustavy. Třeba k zisku anomálií, nebo... No, k zisku anomálií. A ostatní, když dobývají ty soustavy, tak je mají neprozkoumaný. Zvláštní. Dobrá, to vyřešíme na streamu, protože já bych je rád třeba prozkoumal i ty soustavy ještě dřív, než oni je zaberou. Třeba získám nějaké anomálie, nějaké další zajímavé věci. A jo, Unbidden je po Unbidden. My musíme být tím, kdo je zničí. Tak snad se tak stane. Přesuneme tam ještě další flotilu. Jestrovu. Mám bych to viděl tak, že Jestrovi dám víc lodí. Prostě nejde. Prčic. Tak. Tak. Ježíš, to furt nejde. Jestrovi dám víc lodí a... A půjde jim pomoct, když tak. Tady vezmeme ještě nějaký věci. Jasný. Starbase capacity, proč ne? Dobrá, tak jo. Pro dnešek všechno v tohle videa. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z nového DLC Aquatic Species. My budeme pokračovat zase jako vždycky na streamu ve čtvrtek od 19.00. A jo, to je všechno. Tak se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.